Tak čau lidi, já jsem Hapa12 a tohle je projekt Minecraft for People a je to takový jenom informační video, protože my budeme přecházet na nový projekt, nebo spíš na nový projekt, no. Protože doteď jsme neměli koupený Minecraft a nedalo se to nikde propagovat, tento projekt nic moc, neměli jsme nic moc sledovanosti, ale teď už Minecraft koupený máme, takže začínáme úplně od znova. Tento projekt tady necháme, kdybyste chtěli třeba se podívat nebo tak na konci videa já dám odkaz, nebo pod videem ho najdete. A asi tak a chtěli bychom jinak, no další informace, když tak podám v úvodním videu příštího projektu a ještě zavolejte, jestli chcete, abych to když tak natočil, napište, pardon, abych to natočil znova, když tak, nějaký ty videa nebo tak, ale tak, co jsem to ještě chtěl, jinak já nemám nic moc takhle připraveného teďka, takže tak, a chtěli bychom prostě natáčet. Bude sice méně videí teď, ale zase pokusíme se je dělat kvalitnější. Ne, jak to bylo teď, že jsme měli hodně videí, ale všechny stály za prd. Tak pokusíme se to dostat i na Minecraft.cz, protože tam se to dá nejlíp propagovat asi. A pokud ne, tak možná už ani žádný videa nebudou, ještě se uvidí, ale pokud to tam nedostaneme, tak to bude špatný. Jinak dál bych chtěl poděkovat strašně moc jednomu hráči, se dá říct, nebo člověku, no, ale fakt vůbec nevím, jak to vyslovuje, ani tak, jmenuje se Mr. Alternatik, nebo tak nějak, já si to přesně nepamatuju, ale prostě nějak tak je to a moc bych mu chtěl tímto poděkovat za jeho rady a podporu a to je tak asi všechno. Ještě jednou moc děkuju všem, co se na nás doteď dívali a pod videem máte link, odkaz na další, na projekt, na ten další, takže čau.